Otevřel jsem nejvíc vylepšený megapik na třech účtech a padly extrémně dobré věci. Tak jo, hoši, jdeme rovnou na to. My jsme v klubu dokázali otevřít úplně ten nejlepší megapik. Získali jsme všechny odměny. To znamená, že dneska si otevřeme na třech účtech megapik a uvidíme, co tam bude za odměny. Já to nechci zdržovat, ale ještě jednou bych chtěl poděkovat všem v klubu, kteří poctivě hráli megapik a jenom díky nim jsme mohli tady tenhle megapik naplnit úplně doplna a my jdeme na to, zničím jednou, po druhé, po třetí, po čtvrté, po páté a otevíráme ho a tohle je můj účet, máme 93 blingů a teď jdeme na to pořádné, co nás tady čeká, hoši, a to je, hádám, ty stardropy, takže máme 17 stardropů ještě, 1, 2, 3, super rare, ok, máme super rare, prosím, já chci nějaké pořádné stardropy, budeme dneska otvírat fakt, kámo, třeba 60 stardropů, 80, uvidíme, 1, 2, epic, mythic, ok, máme mythic, hoši, máme první mythic, což je bomba za mě, mythic je hodně dobrý, kámo, ale jdeme teďka na to. Otevírám mythic a prosím, co tam padne? 200 kreditů, 200 kreditů je dobrý. Počkej, pojďme. Dáme, kámo, aspoň jeden legendary musíme padnout, kámo, pojď. Aj. Dá se, každopádně jdeme dál. Tady máme další, máme ještě 13 a máme tady rare. Super rare, ok, dá se to. Není to nic jako extra, každopádně už nám chybí fakt kousek do toho, abychom si otevřeli legendárního brawlera dalšího, což je Crow. A máme tady další, pojď. Kámo, prosím, ať tam padne něco fakt dobrýho. Já bych chtěl, aby mě nebo Alči padlo fakt něco bombového. Pojď, rare, ok. Jako, dá se, mně se nejvíc líbily ty kredity, protože mi přijde, že to je fakt hodně worth. Pojď, super rare, ok, super rare. Jeden legendary bych si teda jako nabídnul aspoň. Super rare, ok, dá se, tak jo, jdeme dál. Prosím, ať tam padne teďka něco dobrého, pojď. Mythic, máme další mythic, hoši. Další mythic, hádejte schválně, co tam bude. Mě zajímá taky, co tam bude, mega. Tak jo, jdeme na to, hopa. Prosím, kredity, ne, 200 powerpointů. Dá se, aspoň mám další. Rare, sakra. Pojďme dál, kámo. Máme 6 ještě. 1, 2, 3, 4. OK, dá se, nic moc. Pojď, 1, 2, 3, rare. Super rare, OK. Ještě máme 4 stardropy, hoši. Tady ten megapik je fakt velký. Pojď. OK, jedeme dál. Super rare. OK, no nic. Nevadí, každopádně otevíráme další, poslední stardrop. A máme tady ještě jeden? Ne, tohle je všechno. A za mě docela v pohodě, každopádně. Nám chybí už jenom kousek do Crowa. My ale budeme otvírat na dalších dvou účtech, takže to není všechno. Takže se určitě nebojte, že by tohle bylo všechno. My budeme teďka otvírat na dalších účtech. Tady se mi naplnilo strašně hodně a za chvilku toho Crowa opravdu budeme mít. Když se podívám, tak mi tady už potom nabízí ještě dalších 200 kreditů, což je za mě úplně bombové a pak už to budu mít skoro hotovo. Takže si myslím, že tady to bylo docela úspěšné, pali nám dobré věci, líbilo se mi to. V klubu zatím ani jeden mythic, proč jen 17 stardropů, to nevím, měli jsme fakt full úplně. A nevím, tady je 20 stardropů nakreslených a my jsme měli jenom 17, což jako nechápu, že jo, nevím. Ale jako není to nic hroznýho, 17 je furt dobrý, já si teďka přepnu účet na Alču a uvidíme, jestli tam padne třeba něco lepšího. Přepínám účet a uvidíme. Já doufám, že tam padne kam aspoň legendary, bylo by to fajn, megapick event is over. Počkej, proč tady má ona málo takhle? Však ona jako tím, že nedohrála, jo? OK, tak to jsem nevěděl vůbec, já myslím, že to stačí jenom normálně to, to je divný. Ale má taky 17, takže to byla finta jenom, dobrý. Uf, už jsem se lek. 1, 2, 3, 4, epic, OK, epic je v pohodě. Chtěli bychom, hoši, aby Alči padlo aspoň legendary. Aspoň tady další epic, ok, dva epiky po sobě, ale padly blbosti, kámo. Rare, ok, tak jo, máme teďka docela smůlu mi přijde, ale to se zlomí, kámo. Máme rare, ok, co padne po rareku? Padne tam něco dobrého, rare, super rare a pojď epic. Padlo jí zatím 4x epic, což je docela dost dobrý, to se mi líbí, epic 4x je v pohodě. Ale my chceme, kámo, legendary nebo mythic nebo něco, už má jenom 12 stardropů, takže prosím, ať tam něco z toho padne, rare, ha, dá se. Pojďme, mythic, rare, ok, tyjo, zatím to není moc to, lucky, takže pojďme dál, hop, rare, sakra, a my jdeme dál, ale kámo, nezastavujeme, super rare, epic, legendary, ne, epic, zatím dostává samé epiky, kámo, aspoň bude mít goldy na vylepšování, ale super rare, ok, máme super rare, 100, ok, hop, ne, bohužel, rare, padlo rare, máme tady super rare, dáme epic, ne, super rare, sakryš, kámo, takže Rare, ne, já chci, kámo, aspoň jeden. Má ale 10 kreditů do max, teďka aspoň. Super rare. Já jsem měl asi fakt velký štěstí, že mi to padlo. Super rare. No nic, hoši, nevadí.
Každopádně, jdeme tady dál, proklikáme to už, tady už asi nic nebude, což je docela mega škoda. A padlo tady 1200 coinů, což není málo. Padlo tady pár blingů. Upřímně jsem čekal, že tam toho bude trošku víc. Každopádně, dá se to, není to nic jako, co by bylo nějak smutné nebo něco, prostě dostat taky docela dobrý věci. Každopádně si myslím, že by to mohlo být trošku lepší. Tak, máme tady nějaké oferky. Mně se nejvíc líbí tady tahle oferka, ale ta se super nevyplatí, když toho krova já skoro mám už, takže to bohužel. Když se podívám tady tak na její Battle Pass, tak tady si zapomněl vyzvednout ještě 1000 coinů dvakrát, takže to vyzvednu rychle. Takže má teďka u sebe 3300 coinů. Nice. Takže si můžeme moc potom upgradenout nějaké další brawlery. Bomba, to ale není všechno, my tady nezastavujeme, my pokračujeme dál a pokračujeme, hoši, na ještě jeden účet, který mi půjčil jeden můj divák, a když se tady podíváme, tak tam někdo měl jednu mytiku, ani jeden mytik, ani legendary, asi nic. Tady všem padají docela blbý věci, já měl jednu mytiku a jednu legendu, lol, tak to je dobrý, týpek to dal dobře, tak jo, my ale půjdeme na další účet a na tom dalším účtu, půjdeme na Xeviho teda a uvidíme, co z toho padne, protože tady bychom taky měli mít full. Dobře, Megapick event is over, smash the Megapick, raz, dva, tři, čtyři, pět. A teďka se to otevře, praskne to a máme 93 blingů, což je klasik, 448 coinů, 188 power pointů a máme tady jedna. Hnedka mythic, mu to dá legendary, koukej, ne, mythic. Kámo, hnedka z prvního mythic, je to normální. Let's go, pome, brawler. Kámo, to je to, co bych já přesně chtěl. Maisie si instantně reloadne jeden náboj a zvětší si damage o 30%. Kámo, já chci taky Maisie. Raz, dva, tři, čtyři. Rare? Dá se, nic extra. Každopádně máme tady ještě pár nějakých dropů, ještě myslím 14, takže to tady otevřeme. A zatím tady padají docela blbý věci, to mě mrzí. Raz, dva, tři, čtyři. Kámo, já chci něco dobrýho, pojďte mi dát něco dobrýho. Chci aspoň jeden legendary, když padne, za tři účty, jak to bude dobrý. Otevřeli jsme dohromady kolik? Skoro 60, no to je dobrý, to je dost dobrý. Tak jo, jdeme dál a padne tam. Na hoši, jsou to jako, dá se ty věci, ale proč tady padají samé rérka? Kámo, samé rare, jo, super rare. Jeden legendary, pome. Raz, dva, tři, čtyři. Ať se to zlomí, kámo. Jednoho legendary chceme. Legendary, pojď. Samé rare, jak jsem měl štěstí na začátku, ale žádné štěstí off potom už. Proč? Epic, dá se. Chester. Rua, pojď. Epic. Coiny, jo. Raz, dva, tři. Epic. Hoši, je to možný. Mu padlo 890, tak to padlo ještě horší věci než Alči asi. Ale zase mu padlo na Maisie. Oh. Už má rovnou Trophy League ended, jo? Trophy League jsem nevěděl, že endovala. 42 blingů. Tak jo, teďka bude nějaká nová věc tady. A máme tady za 25 korun toho Corrupted Sprouta. Já to tam nemám, protože nemám ty brawlery. Jaj. Každopádně, on dostal tu gadgetu na Maisie a já si ji chci strašně vyzkoušet, protože on ještě nemá žádný gadget a je to za mě hustý, protože Maisie mě baví a ji na jeho určitě hraju hodně, takže si tady odemkneme tohle, dáme si to tady a uvidíme, jestli se nám bude dařit s tím gadgetem nebo ne. Mělo by, podle mě by mělo určitě a uvidíme. Tak jo, ten gadget by teda měl být docela v pohodě a měl by dávat reload rovnou instantní a měl by dávat damage oka, takže to je za mě hodně v pohodě. Ale tady máme tyka, který taky chce tady tenhle ten power up, to ne kamaráde. On ho rovnou zabil ten Barley, toho tyka, no nic kámo, toho Barley pošlem ale hnedka, ten Barley půjde, koukej. Oh, Maisie je kámo moje nejoblíbenější postava, fakt. Spike a Maisie, ale Maisie si musím fakt koupit, já přemýšlím, že si koupím za gemy, kámo. Už mě nebaví čekat, fakt ne. Já, jak se jmenuje tady ten? On má nějaký úplně vtipný jméno, že on se jmenuje jak nějaký chlap starý. Nazdar. Zabil ho Brock, nakonec. Bruce se jmenuje ten medvěd. No nic, kámo. Poslal mě. Každopádně, děkuji vám, že jste se koukali. Mějte se nádherně. Doufám, že vás tady tohle to bavilo, že vás tady ten opening bavil. Bylo to hodně. A mějte se nádherně a zatím čus.